Vítejte na mém streamu. Jsme se dlouho neviděli. No můžeš se mnou, palačko. Čau, Jakub. Hele, Jakube, Alexo, nechceš s náma jít? Jestli můžeš. Ano, můžeš. Tak jo, hele ty, jak se jmenuješ, Jakube, Palacko, pošli mi jméno. Zapínáš? Tak já čekám. Ale pak můžem dát toho event duo. Máš to tam. Za 5 minut pojdem tebe. Tak už vím, že jsi Slovak. Hele jo, budeme hrát s fanouškama. Jo. Přijímám všechny žádosti, co mě pošlete. Kdo je hezčí? Holka? Nebo kluk? Ta ruka tam ne. Ne. To vypadá...
Když se tam kouknete a vidíte to tam největší ten prst, tak hádejte, co to připomíná. Rex. Triceratops. OK. Nice. Holka. Ale spíš ten kluk se mi líbí. Spíš teda ten glider. Kluka, no? Já mám nový tanec. Kam stále mě 200. A přemýšlím, jestli ho neprodám. Ne. Honza Marku, náhodou v tom mega dobrý. Marku, možná na rozdíl od tebe je mi 13, ale možná ti je tak víc než mě, ale možná tak o 2 roky, jo? Jo a kdo tu ještě se ještě nepřipojili, než jsem to říkal, tak s fanouškama, jo? Takže můžete poslat žádost a já vám to pověřím. Dobrý. Jsem to měl špatně nastavený. Zvuky. Dneska jsem byl top něco a měl jsem 3 kily. Nice. Tam KD něco jedna, já každou kill. To je každý. Katka se štír. Dva. Muziku teďka. Počkat na 20. Ale jakože na to, že se mnou skinul takhle, tak jsem musel dobrý level. Jo? Že? Dobře, to... Tak to vidíš, kámo, ne? Jakože ne... No... Hele... Já ho nehraju. Hraju, víš, já to vždycky tak ho hraju. Ale on to umí 3x vítat Arty, podle mě. Tak jakože umí to podle mě jak Artix. Umí. Tak, když nechceš přiznat, že to umíš, tak umíš to. Kdyby něco mám velké, takže...
Ne, mám a raketomet. A je on docela dobrý. Ale chceš toto? Hele, já jdu otevřít bednu. Chceš ty? Chceš glidery? Chceš velký poťák? Dupnu a nejde to až teď. Jsou tam... Co vůbec tam? Díky, mami. Třásně. Modrý heavy AR. Fialový raketomet. 10 gliderů a hunting rifle modrý. Crossbow ještě teda. A ty já chceš ten raketomet, tak pojď. Si ho dám klidně. A teď si dám ten raketomet teda. No tak já jsem opatrnější. Ty jsi buffalo. My máme štěstí na zónu. Je hodně velký. Protože jakože semka, když semka chodí zóna, to je málo. Dobře. Pojď na, tady máš 6 raket a raketa na. Mám... Mám jenom modrý AR, jestli chceš. Já jsem ve druhé sezóně moc nehrál. Až můžu sněhuláky. Ale jako... Sněhuláka? Mál jsem to, ale... Nekupoval jsem. A teď máš Johna Wicka, ne? Já se dám sněhuláka. Já ho tady vyhodím, to k ničemu. Neboj, taky nemám. Tady má být jako někde bedna, jo? Máme čas? 2 minuty. Já vidím bednu. Ne, to není bedna. Já jsem se ztratil, takže. Já jsem našel bednu. Já srandu. Třetí kuš. To jsem tuto hru viděl. No, co? Já tak... A? Aha. Teď máme oba. A já si myslím toto... Já tu kuš... Já ty glidery vyhodím a dám si myslím toho tu snipu a ten... Můžeme použít jeden.
Ty tady necháš bednu? Zelená skoupet. Máš brokovnici? No. Pojdu. Ale je to hustý, no. A už jsme v domě, takže... Třeba nějaká taktika aspoň červená bude. No. Tak mám 100 na 100. A zelenou a sotku. Ještě ho hát nechám já, ale. Nevím. Kámo, mi nastavila. No, hezky se zničila. No, teďka nejme. Kam vzal to letadlo? Asi někam letadlo. To je to? Dej mi kůž. Zabaj mi to všichni dva. Další rift. Neříkej, že tu není ani jedna brokovnice. Ne, ne. Tak kámo, trtáme. Pojď do riftu, pojď do riftu. Já, no, vlastně. Pojdem. Mě by zajímalo, kam vzal to letadlo. Ty jsi vyskočil, já jsem vyskočil za tebou, takže nevím, kam letadlo. Ale týpci, ale můžeš. Hej, já tam doletím. Vidíte to tam? Co to tam je? Zatečuji ještě jednou. Deagle, normální deagle. Já budu double deagle. Mám čančo, když tak. Ta bílá... Napřed fakt, že jo. Mala is bad. Mala je blbá. A bude i za 100 let.
jsem tam nechal Skara. Akáčko. Okay. Hello darkness, my friend. Dobrý. Za celou hru nemáme brokovnici. Ani jeden kill a je 23 lidí to. Já beru check jack. Brokovnice! Kde je? Tamhle na tom. Jdu. Vídej mě. Běž, běž, běž. Teď se jsem zhluku. Pumpovačka je. Nestřílej po něj. Pojď se tady skovat, pojď se tady skovat. Do baráku. Ne tady. Pojď se rychlou. Chuck Jack. Hello, that is my friend Chuck Jack. Chuck Jack. Já vám se Chuck Jack byl se náš dobrý přítel. Já jdu tady pro... Heavinu tady máš. Já radši pumpu, ale dobře. Já jdu tady, tady v tu den. Pojď jsme tu. Pojď dělej, dělej. Pojď ti toho zabít. Chci zabít. Já jdu. Jdem. Ne, oni jdou na hangout. Ach jo. A stejně jsou mimo zónu, takže... Nejsou, jsou v zónu. Nejsou. To tady je na high ground. Pomoc, pomoc, pomoc. To je high ground. Tata. Tamhle. SE. Tady jsou týpci. Jo? Tak jdem na ně. Jo, no. Bacha. Zona. Dostal hlavu. Takže mu to nedělal. Nice. No, oni. Knock. Rašovat? Máš nějaký rakety? Ne. Ale tam se bojujou. Vidím tu, pedeme však.
Vyšel pro tu per, tam je medkit a to je P90. Počkej, jdu na 8 dní čas. Díky za follow. Tak, mám taky zvám trochu. Jdu pro ty dvě věci tady. Nebo tu, shieldy nebo medkit. Máš shieldy. Se zkusím dát ty šíly. Chraň mě, kámo, chraň mě. Teď mě, že chraň ty. Kolik máš? Já si to nechci. Kámo, zlatý. Uteč, uteč. Kámo, tak proč neutíkal? Zombíci ho zabijou, wow. Ti musím takhle zatleskat. Kámo, proč neutíkal? Oni tě zabijou zombíci, wow. Proč dáš litra? Co děláš? Jdu se napít. A na mě to. Tak, kolik, víš kolik jsem měl to? Struktur damage? Ne. 5000 něco. Ne teda, deal flyer damage. To je prostě damage do lidí. Z těch zombíků jsem měl 5000. Tam to nám, dodaste, pojď dodaste. Tam mi to jde. Před minulou, co jsem hrál sám, tak jsem šel do Dusty a malem jsem vyhrál. Jsem tak top 3.
Jackpot, jo? Ty jsi hrál ještě ve chvíli, kdy tady byl jenom Depot, ne? Já nemám žádnou zbraň a on nebyl chybí. To... Pojď máš to na sto, když si vypiješ ty šoudy a tak. Počkat, co? To když někoho zabiješ, tak dostaneš ty, ne? No, Zapij si tam slurpčus. Můžeš, to jde? Jde to, ale já nechci to. Když je vypiješ, tak se ti pak doplní, když ti někdo hitne. Teďka kdyby si ní spadl Scar. Oh. Ne, ty bedně by byl Scar. Hello, darkness, my friend. Wow. No, nekašlás. Vlastně ne. Ahoj, dědo. It's easy. Zvím. Máš ještě jeden kill a máme první bod, takže... Jo no. To dá rozhodně, ne? Nebo kolik je za tři? Ten jeden, jo? Tři, jeden. Myslíš, že to dáme? Jo. Já jsem mu dal za 20. Sekiru. Prostě tím krumpáčem. Sekiru. Sorry, jako? Taky kašlu. Ale tohle bylo lepšický. Bylo, co jsem říkal. Víš, co teprve já vidím na tom, na jednom takovém streamu. Na tom, jo, dobrý. To funguje. Můžu taky? Já už mám ale toustový chleba, vám chleba, si jo. Ten jak mě nejde moc to tlačítko. Pojď, stará. Idiotský stromáci. No vlastně od nich může být jenom 6, kámo, to mě mrzí. Je to zmenšené, no. Dřív jich mohlo být 9. A tam je 2 a tam je 1. No, tak jako... Poda. Ježiš. A počkej, až ho bude chtít zvednout a až bude u něj, tak ho střel. Teďka kdyby se zabil tím, že on se bude postavit nějakou tu base. No štve, kamaráde. Ty killy, jak to, že nemáme první bod? Já to máme bod. Tohle vidím velkou páče prostě. Pojď, profíku. Oh, určitě mezi nohy. Tomu proletělo hlavou. To, tohle! Kámo, ten IQ. To je aim, co? To je aim! Až za 4 jsou je jeden. To je aim, co? Viděl jsi to? To je aim, nemá. Nemám, no, bohužel. A víš, co jsem teďka zjistil? Oh, všeho materiálu plno.
že za 4 kily. 4 kily máš jeden bod, ano. Solu za 3. Takže dva a týmy jde eliminovat a máš ten. A máš bod. Si prozřívo. 500 všeho. Já nevím, jak si to mám nastavit. Že abych prostě dal jenom to a zase se to spravil. Hodně neobral jsem si. A co? Ale já jsem tam nemohl stát. Mě to tam prostě hodilo a nikdo tam nemohl jít. A najednou tam byl týpek. Dobrý. Někdo napsal si noob a já jsem napsal není na rozdíl od tebe. Já to vidím, kámo, nejsem slepý. Nejdu jedna, sorry. Hrajeme event. Pop up cup. Kup si battle pass, kámo. Brácha kašle. Chtěli byste někdo skvary? Hirasi, seš trapnej, víš to, hej. I tvoje slova mi přijdou na blití. Tam padnem teď. Já jsem žel. Vyber. Tak, ok. Kámo, to je moje kámo. Teďka. Hele, nedávej mu. On nechce třeba koupit battle pass, víš co? Jakože ty si něco do týdne koupím, co mu to udělá? Ještě dobře. Ta. Gej! Už máš 4.
zada. Počkej chvilku. Seru na dementy. Jsem tu. Co? Jdem teďka. Co se to teď? Jo. Open nebo klasičku? Asi klasičku. Já jsem se do toho už naučil trochu stavět. Nikdy neříkej nikdy. Hm? Už teď skáčeme. A co teď? No, vyskočili stejně. Já vím. Přesně 100 lidí. Přesně 100 fejč. Hej. Hej, Kubo. Mám udělat stream snipy? Kdy to stream snipy, že? No. Kdo klikne první, jako já? Janko, Janko. Má málo, má dál 20 HP. Dořád. A jak jsem ho nemohl trefit? Protože ty nemáš hem. Jak to, že máš 100 HP, jako mě řekl. Každý den doma, tak jako. Tak budeme dělat stream snipe asi, ne? Takže koukneme, kolik je. 7-10. Tak třeba... 7-9. Není 7-10. V shopu. Tak 7-9, jo? 7-9-0-0. Za mě ne. A to. Vlastně my hrajem dua, co, hoši? Tak to je blbý, kámo, tak asi ne, no. Asi ne. Potřebuju podívat do keku. Nevím, jak to mám udělat, kámo. No, já taky ne, bohužel. Alkan a Dark. To plavčíce, nebo jak se jmenuje. Thank you.
kam jdeme. Já jdu asi tiltit zase. Já prostě budu tiltit, než tam prostě nebudem lepší než... Prostě lepší. Dneska jsem hrál skvary, ne? Co mám skvary? A měl jsem první pumpu, že jo, na oponu. Tak jsem tam vytvořil celý skvary, protože tam byla vysoká. A pumpa. Já jsem měl přece byl silnější zbraň, takže tam... Zakrývej hlavou takhle a ne, jestli se slyšíme. Slyšíš mě? Co ne?
jsem tě neslyšel. Slyšíš mě? Haló? Jo, slyším tě. Jo, konečně tě slyším taky. Nevím proč, já jsem tě neslyšel. Já jsem už se rozčuloval, jako proč mě neslyšíš. Vidíte tohle? Atlantis Alien. Alien Powers. Vidíte to? Musím udělat za spítí. Já jsem kvůli to poděkoval řidiči. Jo, tam nebo? A kam chceš? Vstatně jedno. Jo, teď pořád umíráme. Tak co kdybychom šli třeba do Plezentu, tam jsem dlouho nebyl. Já jsem si chtěl říct. Tak jdem. Teď. My jsme zase vyskočili stejně. Ne. Já už tam ten. Nebo ten park. Je, tady budu na poslední minulou sezónu. To se těžko. My jsme spolu hráli, tak jsme se tady byli. Jo. A to bylo ještě šest. To bylo ještě šestou. Já jsem tady fakt dlouho nebyl. Aha, já ten na tom klas, aha, tak to jsem nevěděla. Takže já jsem teďka splnil nějaký quest, ani o tom nevím. Co jsem teďka splnil. Kdyby něco, nevíš, kde je jeden ammo box, já to potřebuji. Ammo box, jo, to je skoro. Jeden ammo box potřebuji, ammo box quest. Tak teď tam není. O crossbow. Škoda, že nemusí, jakože je to dobře, že nemusíš hledat žádný šíty, ale tak je to trochu blbý, protože takhle máš neomezeno nábojů. Tady. Tady u toho baráku, ne? Byl ten pavouk. Jo. Já hledám jeden ammo box. Tak ten bude buď to tady, nebo já nevím. Proč se nedíváš, kde jsi super, kam to jdeme? Aha. Jo, tady je. Ammo box. Jo, otevřu. No. Ne, já ho potřebuji na quest. Tak dělej už. Je tady týpek, jo? Yeah. Týpek nebo týpci? Jenom slyším výstřel. A někdo vidí, že máš ty. Chudák. Kámo, já jsem ho měl žít. Nechat žít. On asi místo sola dal do... Omelem. Haló, to je taková nová pumpa zlatá. Aha, jo, jo, to je každý den. Bohužel není. Kecáš, já jsem udělal hlavu. Děkuju.
mám pár. 86, týpek. Jo. Nezabijem. Ha, já jdu na štěstí. Taky na něj kašlu. Jdu tam zombice. Jo, on je na střed. Já mám ty tři žodlé. On mi naboje. On dal tři tři háta, kámo. Já mám ho dal rakety med za štěstí. Je došlo naboje. Já bych jsem ho dal. Kamaráda. Koda. Víš, že máme psa? No, párkrát jsem ho slyšel, no. Hele, připoj se ke mně, možná, počkej. Co? Může se mnou kámoš? Co? Může s náma kámoš? Jo, jo, pojďme, může. Je no skin, jo, tak. Jo, jo. Yes. Hey, Dino, mám skvěle. Jo, já tam mám skvěle. Hey, kdy se hrajou ty duo? Teďka už se hrajou. Jo. Nechcete potom někdo se mnou jít ty duo? Já půjdu. OK. A budeme hrát, dokud to neskončí, já chci postoupit, nebo co se tam děje, když budu hrát. Nic se tam tak po tý... Co? Nevím, jestli se tam něco děje, ale... Tak po tý hře půjdem. Ne. Tak povíc. Asi po čtyřech. OK, OK, to jdeme hrát. Jdeme. Nevím, já bych šel do Tilted. A jako mě to jedno, kam jdeme. Ale jdeme dosti. OK. Dobře. Hoši, kdybyste našli film a se dáte mi, jo, prosím. Já vám za to klidně dám skoro cokoliv, co budu mít. Klidně. Pro film asi úplně nejlepší. Je přesný, prosím. No, je hlavně přesný. A to mi jako mě docela uprdu, všechny zbraně jsou přesné. Ale hlavně bylo, když trefíš hlavu, tak ji trefíš třikrát. To je pravda, no. Takže hned... Jo, já sorry. Já vím, já jsem viděl, že streamuji. A neuvědu, se sorry. Taky někdy řeknu. Hej, není nějaké... Nerflí metadla? Jsou nerflí, no. No. Teď tam není ani jedna. Víte, že divný, že u letiště není žádný letadlo, ale normálně tady jsme ho našli v tom v bloku. Na, za blokem jsme ho našli, ale u letiště není. O, někoho tady mám. Jdu za to mal, to jsem já děkuji. Aha, to jsi ty, pojď. Já jsem nevěděl. Už jsem tady zas. Já chci kde se toho. Tady máš ty rakety. Jo, dík. Já taky potřebuji rakety. Co pak máš? Já mám nějakou šedou M-ku.
Já mám jenom šedou M-ku, takže... Máš, já jdu dolů, jo? Já jdu dolů. Počkej na nás. A se tím natěžím. Takže jakože máte trochu větší výhodu, protože já mám jenom šedou M-ku. O, teďka pistolku, ale tu nechci. Na tom máte u mě někdo jedno hlučko. Maj. Půjdu za tebou. Jo. Je tam někdo? Já nevím, někoho tady slyším a nemůžu, nevidím. Vlastně ulak! Ty což, nemá. No tak já jsem v prdou, no. Já jsem sorry. What the fuck? Jde vám na blízko. Nebo, sorry, hoši, sorry, já jsem... Sorry. Já jsem ti říkal, počkej. Já jsem měl šedou tu. Vak. Tak to ne. Co? Já vám to okopíruju, co týpek tady napsal, jo? A koukejte se na to, jo? Na chatu. Já se kouknu, děkej. Do kterýho? Do tohle, do Fortniteovýho. Jo, to je na tom streamu, to je můj kamarád, ten Matěj Kubeniak. Jo. To je Borec prostě, on zase dělá takový vtipy. Lukáš, ne, já tam nebudu říkat. Lukáš, šustr. Ne. Ghost. Dobrý rým, Matěj. Napiš tam ještě nějaký, ale ne moc to prostě, jo? Čo, Matěj? Jak se máš, Matěj? Můžeš ty i ty vymyslet nějaký vtip. Já jsem clown domácí. Fakt jo. A je Adrián, zdravím vás všechny tady. Daný vy. Musím ještě nějaký levej. Mi to nejde dnes. A jdem. Dobře, berem. Jdi nahoru. OK. Další do chatu, další. Je tu a... Líbí se vám Wukong. Líbí se vám Wukong. Jo. To je Alkan. Jo, to je dobrý. Alkan prostě. Alkan. Já bych to spíš ten, toho Wukonga použil jenom pro někoho, kvůli tím vlajčka z Red Knighta. Jsou úplně libový. Jako, není to špatné, jestli. Chtěl bych ho. Prosím, ne, jde mi. Jo, dám ti, čekaj, až nechci. Dobrý? Jo, to mám. Já se ho dovedu. Já ho dodělám. A, dík. Já mám stejně z toho, jakože... Počkej, já se za vám nemám jak dostat. Já jsem neměl materiál, já už jsem stavěl. Máme challenge. Vyhrát hru.
Aha, nemá náboje. Máš ty to. Jo. Máš tam modrou. Já jsem hodně rajtoval. Jo, jo. Sorry, že jsem vám nepomohl. Já jsem byl úplně do prčicích. Vydá se hru. Doufám, že to aspoň za ten tým stihneme. No. A ty byli se mnou na spavnu tam. Au. Au. O, dobrý. Někde se spavnout museli. No, ty krásno, za 30 hlava. Proč? Ne, není to tam. Taš. Nevadí. Pojď. Já se dívám na nějakého a nějaký týpek otevřel 3 Chuck Jacky po sobě v bedně. Lol. 3 po sobě. Možná i 4. Já jsem se na to ještě nedodíval. 3. Ten má dobrý štěstí. Máte rádi youtubera Petra? No, já nevím, kdo tady, že se jsem. Teď debil. Tier 100. Vy oba dva máte skoro tier 100. Já za 10 tierů. Za 8. Za 8. Nějaký, že lidi, co měli obrovský štěstí. Jdeme na... Na dogout. Já nevím, kam půjdu. Já půjdu asi. Kubo? No? Co jsem to chtěl říct? No to já nevím. Rozbíte ho! Já jsem vám ho omelem vyžíral, promiňte. Já jsem mu dal jeden hit. Já jsem mu dal taky 2 hity nebo 3. Takže mám... Jo, za tento stream první. Hej, když najdete rakety, dávejte mi, prosím. Zabijete. Já tě hýlu. Kamikaze. On 30. Hele, minu. Mám bandáže, když tak, jo? A jaký mám sebrat? Já mám bandáže. Dej mi tu, tam, děkuju. Dáte mi prosím bandáže? Prosím rakety. Já nemám žádný. Já nemám. No, tak já musím rychle jít lůdit. Ale tady to skuby, chceš no? Bandáže? Ne, ne, nebo jo. Máš tu dvoje, u mě. Já se pro ní za chvilku přijdu, tak čekaj. Málem nás ten nosím za blokama. No skin zabije no skina. Oh. Protože... Ale mám jenom nejdou, protože mám 11 návrhů.
náboju. Lol, tak to bylo divný. Má to v sobě 19 nábojů. A ten týpek má Wukonga. Já jdu pryč. Náboje. Tady je týpek, jo? Kamu vám se to laguje? Co máte, kámo, to laguje? Co to je? Škoda. Máš tady rakety? Kuchyně se posel. Hovláci. No ale krásný hovinko máš. Z Kuby. Hele, kam patří? Jo, čekaj. Ještě drží. Ne, můžete být. Skuby? No, sorry, já jsem nevím. Tam máš rakety. Kde? Dej mi nějaký náboj do snipy. Tady v tom stavení by měl být někdo víc. Jo, já tam jdu. Ne, nechod tam. Ok, to je ale FOMAS, tam já jdu jenom pro ten FOMAS a jdu hned pryč. Radarada. On to chceš FOMAS, he? 122 životů dohromady dá to ty. Ty vole, já nemám HP. Já jsem tam nechal ty bandáže někde. No tak musím proto nakašlám. To vše si ono. Hold. Počkej na mě, nebo... Kamu, ne, ty tři. Jo, už za tebou, čekej, hned. Já jsem prostě tady slyšel nějaký přistání. To jsem byl já. Ty máš modrou pumpu. Sice. Já mám zlatou heavyru. Užíme svou látu. Jo, já vemu, tak mu nedej. Mám bandáže! Yeah, boy.
Já tady máš dvě. Jo, no a tady máš dvě rakety. Minigun, tak to si hodí. Pojď se mít jenom malý náboj. Co pak si dneska koupíte? To pojď. Cože? Tady tam on dostal zakaz. Jo. Jo. Minigun teď je strašně OP. Dobrý den, co si koupíte? Jo, letadlo. Někdy letadlo. Tak na něj neštřílej, pro mě. Skomej se, skomej se, skomej se! Nice. Kámo, my jsme dobrý. No jo, to víš. Sice mám 9 HP, ale to nevadí. Mně se to nějak steklo. Bandáže tady máš? Jo jo, jdu se pro ně. Dvě ale, kámo, to je naprd. Mám pro tebe dvě míničko. Jedné potřebuji. Dáš mi ty kde jsou ty bandáže? Kde jsou? A tady máš 200 tě. Komu tady byli? Tady jsou. Da. Jo. Kolik máš kilů? 4. Já mám jeden. Čau Lukáši, jak je? Jako jde to? Jak ty se máš? Já mám launchpad, tak pojď. Jo jo. Na chvilku troc... Chvilku, dojdem. Já vybruji. Aspoň máš šivoli nějaký, no. Mm. Tady máš jablka. Jo, tak mě ne. Jsem si vzal jedno, aby jsem dal sluce. Musíme do té zóny. Tak já stavím, no. Mhm. Tady na kopci, jo. Tady na kopci budem stavět, jo. Jo. Yeah. A chceš mu... Kámo, dlouho jsem neměl turetu. Jo, turetu jsem taky dlouho neměl. Víš co ty máš divný? Raketu, Matt? Ty máš raketu. Jo. Dobrý. Já těch jsem s ním uláku. Já jsem to zkoušel s kamočem v playgroundech a on mě nenašel. Tak jsem to pak ne. Já jsem to jednou dal na týpka. Tady je pro tebe bandáž. A pro tebe tady je bandáž. Nice. To je jako, že chceš na někoho hodit? Není to. Jo, já jsem to na někoho hodil a on prostě vůbec nic nemohl dělat, ale chtěl jsem ho zabil. Rubik je zahrajeme. Kde? Sorry, ale nezahrajeme. No jo, můžem. To jsou bandáže? No právě, že nejsou. Já jsem se nadměl a... Jo, na sněmu odtíkaš. Tady by si pomocí těch sněhuláků dal ven, ne? Když jsi si je nechal. Hej, nahoře týpce 3. 4. Pojďte jim dozad, oni vůbec netoší. Pojď, půjdeme dozad. Ale opatrně, pojď jim dozad. Jo. Pojď, opatrně dozad. Tajná operace. A čekaj, až se vyzabí a potom do nich půjdem. Operace.
revivnout. Rychle, rychle, revivuj. Kam, zleva, zleva. A kapa, do prdele. Cože? O. Počkat, cože? Hej, krzdí to léko. Teď jsem tam stavil svojí. Fortnite už nikdo nechce. Ale tak, Michale, Lubiku, můžeš. Můžeš si mě přidat. Kam nedělej, to děláte hrozný blbej soud. Skuby, sorry. Co je podle vás lepší? Agrelus nebo Bugstrike? Bugs. Bugs. Já taky. Víš, co je hustý? Že když si dáš na nohy tenhle a rozběhne se a jedeš tak a dáš emote, tak jedeš s tím emotem. Já si. Ty vole, co je? Někde asi tady, ne? Vyskočíme. Jdeme, jdeme. Hoši, tohle je poslední hra ve Sparrow, pak budu hrát duo. Žeme. Jo. Takže já půjdu sola. Tak si ještě přidáš, půjdu. Možná. Jo, já mám... Jakože já mám 30 minut, takže... Ty ale víš co, nevzdáme to, že ne? To je pravda, já jsem hrál vždycky duo. A vždycky kámo jsem hrál... Ale než mě ben. Na Big Benu jsou dvě... Já jdu na Big Ben. Ok. Prosím, nikdo tam nechoďte! Ne, kámo tam bylo. Takže já mám pro sebe dvě bety. Kámo, teď ho rozbiju USP. Ale policajt! No a tak aimbot. Střel do zem. Ještě tak já sedu do lobíčka. Ty vole, ale tak co to je? Kluci. Ty mě vol... Jo, tak já kopnu. Jo. Takučky. Na pět oši. Jdeme to
musíme říkali. Honzo? No. Tak pojď. Co jsi chtěl? Ne, nic, nic, sorry. No, Adame. Protože jdu zítra do školy. Pojď. 37,5, jo? Já jsem malinký. Ne, já mám fakt 37,5. Já mám, můj brácha má číslo 38, jo. Já mám číslo 37,5. Já mám prostě malinký nožičky. Ale já nemám brusle, já mám jenom jedny. Ty jsi si ode mě chtěl půjčit. Ne, jak to skončilo? Fakt? Ne. Kámo. Hej, já ti potom zavolám, já hraju takový ty dva, takovou ty soutěž, tak čo se to. Ahoj. Jsem tady. Jsem tady. Kam skáčem? Honzo? No. Dobrý, slyším tě. Hele, za 2 kily, když dáme 2 kily, máme 1 bod. Za 4 kily, taky 1 bod. Za 6 kilů, 1 bod. Do top 10, 2 body. Do top... Co? Do top 5, 2 body. A do top... A do top už... jo, Victory Royale taky 2 body. To tě vypleskat nahoru. Vypleskat. Co jsem to řekl? Pane, když jsi takový... Jsi mi nahoře. Pojď se vypleskat nahoře. Vole, jsem se ulekl. OK, tak máme ne, nemáme 1 bod, jak to? Za 4 kily. Aha. Tak já jsem pak Martin. Já nemám ani jeden kill, prej. Chtěl by to nějakou zbraň na dálku. Mám jenom pumpu a to. A SMGčko. Jo, dobrý, já jsem hele, snipa, no ty krás. Jo, počkej, nechoď do něj, já se healu. Tam čekej. Já jdu za tebou, kde jsi? Ty jsi nahoře? Jo, jsi tady. Dobrý, můžu. Já nemám nic na dálku. Tak to je v prčici. Aspoň jenku ty vole. Tak se dělá. Sorry, pojď, je tam jenom moje spáčko, jestli nechceš. Sorry, já jsem ti to nechtěl zbořit. No, nic tady není, to. Tak jest... Nice. Aspoň něco. Ty zůstaneme nahoře, budeme mít high ground. Tipe. Já slipu, baka, no. Oh, sorry. No. Mrtvý. Komu, what? Kámo, tak teď tak, máme loot jak tak prasa. Tak tohle jsme vypleskali hodně. To jo, no, teamwork. Tak tohle jsme fakt vypleskali.
Kámo, tady jenom 500 materiálů vlastně. Já si vemu to. Ty děti. Jen nemáš nějaký náboj do SMGčka? To máš tě. Jo, děkuju. Ty psi. V tom baráku je. Já tam na něj jdu, jo. Kam, kde ten druhý? Já se budu do šílu. My jsme teamwork, ty vole. Oh. Máme dva body, hezky. Pojď rád dál. Ach jo, ty vole, já jsem tam stál v tom, kámo. Nevadí, nevadí. Hele, ale máme dva ty, máme dva ty. Hej, ale jako musíš uznat, že Honzo, na nás tam bylo strašně moc lidí. Kdyby prostě tam byly jedny a potom jedny, tak by nás možná nechali. Zase na open. Mě tam vypleskali jak prasa. Přesně, ty vole. Vůbec nevěděli. Všichni. Mám takové aktivity. Ale když budeme rád také každý kolo, dáme třeba tak 8 kilů. To je ono. Tak budeme mít 2 a 30 her. Za 30 her bychom mohli dát i ten vej nějaký, takže bychom mohli vyhrát, teda dát jako ty body. Mě zajímá právě, že když, co jako se stane, když ty vyhraješ, nebo získáš ty body. Jdeš nahoru do úplu, já jdu do prdele, týpek, týpček, no a já jsem prčecký. Fuck, tak já jsem naplej, já. Hej kámo, jak to, že já to nenaplo? Hezké. Já jsem úplně dementní. Sorry kámo, já jsem to myslel. A v pohodě, já jsem to úplně dementní spadný. Pojď, rozbiješ je. Musíš dát aspoň štěstí, co dáš. Já ti věřím. Pojď, rozbiješ. Volná žaldy, Neví, hezky. A pojď na ně. Lol, to vůbec neviděl.
ho zabiješ. Já nezabiju, kámo. Kámo, mě štve, že jsem tak můžel. Páde. A on neumře. A druhá sezon. Nevadí, sorry, kámo. Nejdem skvát, protože hrajeme event, sorry, jako. Ale it's no friends. Jo, přidám si tě, protože teď dneska přidám vám všechny. Si. Já taky, ale pojď Boba bude mít, aha, tak ty budeš mít John Wicka a já budu mít něco, čeho se taky bojí. Já budu mít tohle třeba. Jdeme Ragnaroky. Ok, Ragnaroky. Víš co, já se vám tady to od Ragnaroka. Ty hol, tu holku. Ok. Oh, oh, OG ten, OG. Oh my god. OG ten, do prči, Skull Trooper. Já to vidíš. Tady, za mnou, pojď sem, rychle. Tamhle. No ne, ne. Jane, prachy dostal táta. Ale jako zatím dobrý, dvě hry, dva body, tak já to musím vypadnit. Kam jdeme? Open zase? Ne. Tak kam? Klasiku? Okej. Okay. Stoka, já potřebuji nějakého. Hele, já mám kill. Dobrý, mám první kill. Vyděl, ty vole. Kámo, já jsem zabil nějaký týpka, který spadnul. Takže, aha. Já ti potřebuji help. Wow. Okay, nice. Oh, Zora. Dámo! Toto, toto, toto. Dámo, nice. Ta Amerikana je prostě opět. Tam se plazí. Máš nějaký náboj do... Do čeho? Do pumpy. Do pumpy, mám jenom 4 a nabitý, takže nemám žádný. Tak já taky, no. A já mám do Skara jenom 15 nábojů. Dej mi toho Skara, a... jak jsem se chtěl vzít, ale mě to nešlo. Toma. A jinak díky. Mhm. Pojď sem, já mám, jo, já mám campfire. Ještě Fortnite a víš něče hrát lepšího. Když jsem hrával, může... no tak to si vem, já jsem se nekoukal na tvoje ty. Dobrý, v pohodě, v pohodě. Já mám 3 body. Ty musíš okay. Mít, ty musíš mít 3 kill, že jo? Honzo.
Co? Že máš 3 kilo. Pre, já mám 3 kilo až za 6 kilo. Za 6. Co to bylo? Pár tam se zasrali. Ej, bacha, někdo. O, jde na vůbec netuším, kde hacker, a jsem někde... Kámo, hacker, on mě dával dvě hlavy. Nebo někdo. Kámo, to co dával. Počkej, kámo. Já jdu nahoru. A kde? Já tam. Tak pojď. Kámo, on mi dal tři... on mi dal A, on šel pryč. Rozbi to! Rozbi ho! Má malou hlavu. A, kámo, se zabil. Střílej po mně, já taky potom nestřílím. Kámo, to je hacker! My máme hackera! Oh, fuck. Jak to? Nevím, já mám 30, pojď sem. Do čeho? Do broky. Jo, do broky, pojď sem. 12. O, jsem mám spadnul. Já si dám medkit, jo? Jo. Noha, tak sniperkou. Hlídám, nejde, dobrý. Honzo? Jde sem, Honzo, jde sem, Honzo, jde sem. Jsem mrtvej. Sorry. Mňo. No, ano. Hezky, pop. Šel pryč, no, co půjde? Nubáček, vole. Nubáček, mě to se... Nemí hrát. Skam, sorry, a... What the fuck? What the fuck? Stupid. What the fuck? Ciao, Chris. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Hej, dáš ještě jeden kill a máme 5 bodů. Koukej, jak dám. Tak pojď ty, blbečci. Kamo, já mám 75 HPček. A vyploskal se. Kámo, hezká hlava. Bacha, někdo ti sem jde. Oni jsou solo. Běž tam na ně, oni jsou solo. Tam máš launch. Pojď, vyndej aspoň jednoho. Pojď na ně, launchpad. Nemám. Co?
Dodělej ho. Jo, ale dal jsem bod. Nice. Jo. Nice, 5 bodů. No. Karma. Uzavřený, přesně kar. Aspoň jsem ho dodělal. Kámo, ta Ragnaročka nemá žádný smysl k němu, kámo. Možná tak ty jeho vlasy, vole. Přesně. Tak teď takhle. Ono se mi s ní blbě hraje, jak má ty velký křídlo. Však jo, já si dám jiný. Jo, taky. Tak jaký, co si dáme? Co máš? Já mám celou čtvrtou, pátou, šestou, sedmou season. A půlku druhý. A nějakou pandu, Viplash, Ulet Ranger. Já nemám žádný koupanej skin, jo? Aha, tak co si dám? Škoda, že nemáš Nemám, to je škoda. Tak tohle si dej. Jo, tak tady to. Já to musím najít. Já to hodně hraju s takovým pláštěm od toho, od Ragnaroka, zkus to. Tak to není tak špatný. A dej si pejska. OK. Jakýho? Koslivce. Aha. Dej to pejska. Já to vůbec neumím. Zase nedal ready. Mhm. Za 8 týdnů mám jako... toho. To Ice Kinga. To. Hej, máš toho ledovýho psa? Ne, ještě ne, ty ho máš. Jaký jsi? Jo, ty jsi 91. Za týr ho budu mít. Nice. Chtěl bych jen playground. No, asi na playground, ne, sorry. Kámo. Co se ti líbí víc? Holka? Hlupra? Nebo kluk? Asi kluk, ne? Kluk. To je dražší. Ten. A já ho mám, to se hodně líbí. Já jsem se no, rozhodoval mezi tady... Já ho chci taky. No už tam podle mě dlouho nebude. Ale to bude zase. OK. Skočil pozdě. Vypadá, ne? Tak já mám potom, místo toho psa, si říkat pláž od Ragnaroka, jestli ho máš. A to hraje hodně herdin, a to je taky super. Hej, já letím. Já letím k tobě, tady jsou borci. Aha, no. Easy. Mám Black Knighta, zabezpečuji. Oh, co to je tam? What the fuck? Dobrý, no. Jak se snaží dostat range? Jeden náboj. OK. Kámo, mám dostal.
dostal plekance. Počkej, já se jenom vemu tady tu brokovnici, ať kdyby někdo přišel. Ty nemáš nějaký náboj do toho, do enemy? Já mám jeden náboj do enemy. Dík. Jo jo, v pohodě. Jo, jo, přesně tak. Vem si ten Big Shield. Hele, sněhuláci, já jedem. Jo, jdem. Do čeho? Je potřeba manči, kolik máš? Tak potřeba ti jen zbytek, co mi padlo. Vyhodil jsem, ne, nevyhodil jsem nic. Bum. Fak, jak to? Tam tady podle mě byly borce, ale nevím. Jo, byly tam. A jako by to je možné. To netvrdím. Co vnímáš? Hej, podle mě tady ještě někdo bude, tak je pod zabít. Hlavně musíme dodělávat, ať máme body. Jo, jdu se na ně. No, se bojí, aby nedostali. Kámo, tady je hodně dobrý, když jsi prostě rozjetej a máš tak prostě... řeknu, plácnu, 8 kilů, to je nejvíc, co můžeš mít. Tak máš 8 kilů. A prostě vyhraješ, tak to máš úplně neskutečně bodů. Rádio musím využít. Ne, kámo, nebo se to nejčas toho? Kámo, rychle otevřít. Bum, otevřel. Ej, mám pro tebe slurpa, pojď. Tak já už nemůžu jít do hry. Já ti je přenosu, já ti ho přenosu. To máš. Teď do jel, koukej. Hm. Já mám jenom tady to. Ne, já jsem měl všechny sezony, i druhou dokonce, ale neměl jsem třetí, nevím proč. Prostě jsem si ji nevzal, teda nekoupil. John Wick je nejlepší. No je pravé, ale já jsem v tu chvíli prostě nevěděl, co dělat, tak jsem prostě byl zmatený. Takže jsem si to nekoupil nakonec. Mně se to buguje, kámo. Ne, tak to je hodně špatný, proletí letadlo. Dobrý, letadlo spadlo. Wow, jdu po něm. Kámo, ono mě to hituje. Kámo, ne? Co to? No tak já jsem půjdu do tomu nohle, co to je za oblast. Kámo, pojď, musíš jít. Pojď, zaběžu. Kámo, ale tak kolik se do hlavu? To by taky zajímalo. Mě to buguje prostě při fightu. Hovno, ale na to kašlu. Jak to, že ti to buguje? Buguje mě skákání. Koukni na stream. Koukni na stream, jak mě to bugovala furt. Jo, kouknu se. Já se jenom ten plášť. Kámo, kolik nám ještě zbývá času? 2 hodiny, to dá. 2 hodiny to dá.
máš noclap? Jo. Počkej, já nemůžu najít. Máš dá. Dep nemám. Jo. Já mě štve prostě, že po každém killu nemáš bot, to by se zase tam byl strašně over. To by tam bylo třeba po třech killech jeden bot a prostě takhle, a ne, že dá, oni ti dají po šesti bodech prostě jeden bot. Jsem dneska jsem špatný, ano. Kam jdeme? Co ty? Blue Ops. Druhá sezóna. Tam 7 miliardy lidí. Dobrý. Dole se nalutíš víc než nahoře. To je nice. Já mám triky. Lukaj! Láska. A! On mě zabíjí! Cože? Kámo ne! Co jsi dělal? Já jsem nehodil, to zhodil ty? Ne, já jsem to právě nehodil. Kámo, já jsem zabil jednoho týka. Kámo. Já nemůžu, já nemám. Jako já to chápu. Kámo, jinak si ubral. Aha. What? Počkej, on si nic neubral, jak skočil. Já si nic ubral. Jeder. Ty vole. Já si dám tohle. Mhm. To je hezká. Já jsem tady. Že mám ještě ze čtvrtý. Co bylo ze čtvrtý? Ze čtvrtý. Redline, ne? Počkej, co? Redline. To ten. Počkej, jak vypadá? Tohle, tak tuhle. Ukaž. Jo, tu si, aha, tak já už nestím. Pěkné. Já mám, abych se bych nechtěl mít toho kluka, protože ten kluk je úplně slyší, než to redlo. Tak ne, asi kámo, je to kluk. A ono to, skoro všichni mají toho redline toho kluka. A tady to je hodně pěčí, pěknější teda. Redline. Kam jdeme? Kam jdeme? Tam šel do Tildy. Jdeme zase do toho, nebo na... Co? Redline, mám dobrý kombo. Redline, kam? Zrovna no. Rokovinu. No, tak já si to podobám. Tušku, kumpáč od třetí sezóny. Tady máme Black Knighta. Kamo, Black Knight, jde pryč, já to jen chci. No, tak super. Ty vole, já už se na to fakt můžu vys. Kámo, prostě. Už na to fakt se. Prostě,
Když půjde nahoru dolů ke mně, tak já ho vytrinku, koukej, jo? Když vyšel dolů, tak jak tam mohl skočit zas? Vyskočil ten... Já vůbec nevím. Když spadneme na open, umřeme hned. Spadneme na balkonu, umřeme po 5 minutách. Spadneme na klasiku, jde po 10. Hej kámo, víš co je špatný? Že my prostě musíme získat 30 bodů, kámo. No, a máme 5 bodů. A takže musíme získat ještě 25 bodů. A máme na to 15 her. Kolik je? Takže co to je ten Destory Ranged Ice Fiends? Počkej, nevím, vůbec nevím. To na ten glider. Jo, tak to vůbec nevím. Hej, ale koukej, za 4 eliminace bysme měli mít 1 bod. Za 6 kilo bysme měli mít 1 bod. A za 8 kilo bysme měli mít 1 bod. Victory 2 body, top 3 2 body a top 5 2 body. Jak to je dobrý kombo. Všechny černý. Já bohužel. Hele kámo, zase Black Knight za tebou. Ne, ach jo. Čau. Kam jde? Ty. Kámo, já mám takový pocit. Hej, půjdeme někam prostě do těch lehkých lokací, třeba Pleasant Lazy, no tam. A prostě půjdeme od tamtud a budeme se snažit co jako nejvíc ustát, aby jsme třeba byli do toho bojky. Ok, tak to je. Já se tam vůbec teď nevyznám. Já jo. Já vůbec nevím, jestli když to podkopeš pod sebe, tak jsi tak mrtvej, protože tam to je velký osm. Tam nejdůřeš. Ty tam aspoň byly jumpily. Kámo, já jsem tam šel jednou, a to na PlayStation. Já jsem tam vydal všichni dvoje, ale já prostě jsem tam neslyšel. Kámo, já chci tady pro tu brok... Jo, já jdu pro tady. Máš stejná sluchátka jako já? Tak to jsem rád. Jaký máš? Jsi za mě jaký rád? Máš? Já teda jo. Počkej. Nevím, jak se jmenuje, sorry. Mám pro tebe modrou energii. Já tady mám týpka, spadni. Jo, jdu. Hned už jdu. Jsou mrtvý. Zdar. Mrtvej. Sorry, já jsem tě ho vyžral. Mám pro tebe modrou energii. A mám pro... Jo, ty mrtvý nepotřebuji. Máš nějaký nápoj do broky? Nemám do broky. Je mrtvý. Kámo, já se tady bojím. Kámo, někdo tady je pomoc. Zase, ty luko. Ty debil! To za ním! On se zabil! Kámo, co dělal? Tady zase někdo... Aha, nice. Kámo, nech mi prosím nějakou brokovnici, já nemám žádnou brokovnici. Já mám brokovnici. Boom. Je... Nemám brokovnici. To co bylo za... Já jsem věděl, kámo, tak že to bude... udělá. To bylo jiný retard, jo. Já jsem věděl, prej, že to udělá, to bylo jasný. Prej, já se jí bojím, tak tady skočím z toho, no. Kurňa, tam jsou dva. Víííí! Ne, on si to zas neuvědomilo, skočil. Asi jako já. To ono. Protože já jsem to taky udělala. Aaaa!
Da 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 da. Vůbec nemám pojmu, kde jsem. Tam mám jiný šíly. Kámo, my jsme zase mimo zónu. Jo, a já potřebuju to. Já potřebuju to, když já to nemám. No. Kde? No, ne, tam nebyla. Fuj, tady se to vlastně. Teď mi tady nelži. Ty tady kámo, je taktika. Fakt, tam... Buď jsem blbý, já neviděl jsem. Ty tady je taktika, kámo. Tak komu tady kecáš tady? Počkej, já se na ní, já jdu. Tady je taktika shotgun, šedivá, kámo. What the fuck, tam jsi se to dostal. Ty vole, tohle už je normální majka. Kámo, čekaj, já, kde jsou? Kde? Tady je. Jo, ono jsem. Tady máš tři míčka. Já nemáš do nich na, nemáš do... Ano tak, nemáš do ní náboje. Dík. Jen... Aha, no, dobrý. Ne, no. Ne, počkej, já je vidím, dobrý, nemusíš. Okay. Hele, česa. Hej, nahoře někde, na tom bloku by měla být to... čtyřkolka, tak jestli chceš, tak můžu první. Nebo já paní budu. Bylu to tady zatím, já první, já jdu najít. Dobrý, máme 6 bodů. Kolik jsi dal killů vůbec? Já mám 3. Jo, tak já mám 1. Kdybys tam toho nevyhrál. Tak máš nic. Nula. Tak mám 0. Kámo, kde je ta čtyř, kde je ta blbá čtyřkolka, ty vole? Kde mě taky zajímalo. Nesjela? No já jsem někam s ní jel. Jo, tady je! Počkej, já už jsem nahoře. Ale často, já jenom byl... Já už jí mám. Kde jsi? Já ti dám jiný skin. Já budu řídit. Ok, tak čekaj, já jenom budu tady. Oh, chceš zlatý AKáško. Já mám zlatý AKáško. Nevím, co jsi to udělal. Já teď umřu. Nedělej to. A tak jo. To mě nám neubere. Když padne jí to pokaří. Ještě jedno. Ne, kam jdeš? Very, very nice. Ne, počkej! Sorry. Potřebuju tam ty už nejdeš. Je knock. Mrtvej. Zabuzo? Jo, nice. Sorry, já vám jenom vystřel. Hej, máš tady snipu, jestli chceš. Tady je týpek, ale. Fuck. Jo, už tam jdu, čekej. Já si vezmu tu boltku. Oh, fuck, zóna. Zdrej do zóny. Ne, ona mě vzala.
Počkáme si tady na něj za zónu, on určitě poleze pryč. Máš nějaký náboj do čekej? Jo jo, já tě dám málo, protože já mám díglo. Ještě. On bude dole tady. On bude tady dole. Myslíš? Tak určitě. Wow. Už mi tak ví. Protože... Oh, nevím odkač. Je to on. Jo, jo. Z toho jsem randal. Kde? Jo, už ho vidím. Tam kam zdrhnu. To je. Jdu za ním. To vidíš? Lol. Kde? Lol. To dám minička. Jo. Stínu to. Jo, počkej, to seš ty. Mrtvej. Chráním. Máš jaký rakety? Jo, mám dvě srdce. Ty máš. Padal jsem týpe. Já vím, se ho slyšel. Hiluj, nelučí a hiluj! Proč hlutíš? Já mu nevím, mám takový zvyk. První loot, potom to. No spíš. Je kurňa! No tak my jsme v mrtvý kolizóně. Máš miníčka? Jo, 4. Dělej kamo, dělej to zvedeš. Zdraj! Já mám kámo, to co tam máš za bejsu? Nevím, ale vidím. Jo, jeden šel do... Lol, já tu raketu... Já tu raketu. A kam od někde jsem dostal. Dostal za 100. Nemám rakety, vůbec žádný. What the fuck, kam jako se staví, by mě zajímalo.
Nice. Oh. Tady máš to, jestli chceš, Honzo, mám pro tebe rakety. Jo. Tuma. Nic. Nemáš nějaký ty bandáže? Nemám, sorry. A asi tak hodně něco, ne? Řídí. Ten, co jsem zabil, já neměl nic. A jo, to jsem nadvěděl. Pojď do zóny. Tady je launchpad. Mhm. Jako docela dobrý loot máme. A hlavně... Já tady mám triple. Já vyšel tam na tu horu. Tady na tu. Na tu? OK. Ano. Uděláme si base z kovu. Jo. Já jenom schodím tady to. Ne, pravíš, že ne? Aha, tak to je jedno teď. Už. A já jsem spadl. Ne, tak se postav znovu. Nebo tam. Jo. Taky jsem dal trepu. Ne, to jsem byla. Já taky. A mě štve ten. Takže jsi jel, jo? Ne, s kovou. Jo, teda s kovou, no. Ale z 69 jsou ty tři. Kde? To jsme dělali v druhé sezóně. Pak? Všichni. Stačí takhle, ne? Nebo ještě vej? Větší. Kam vždyť spadnem a umřem. No, stačí kam, stačí. Kde jsou? Tam jsou oni jsou na pod... Jo, vidím. A ještě tamhle někde jsou druhý, jo? Hm? Tak, kaka. Oh my... What the fuck? Má hit, jo? Jo. Lol. Zkus to! Vystřel raketu přímo na tu cílovanou tu. Nebo vystřel raketu. A. Tak nic. Tak ještě jednou. Do toho! Zona! Tam blbý je, že musíme do zóny. Jdeme do zóny. A pojďte vy blbečci. A mám dostal. What? A mám se dostal. Oh. Máš to 116. Nějaký divný, on mě zabil raketometem a on naletěl raketometem. Zkus ho zabít, no. Tak teď jsme v řeště. Já jdu se riskovat, co se mě zabít. Ale tak to nevíde za vás. Nevadí. Kámo, sr. Asi pro dnešek to bude. Asi všechno, no. Děkuji, že jste tu byli. Děkuji za všechny followy, co jste mi dali. A čau. Jen dobrý máme
10 těch.